you. I wanna be loved by you alone. The deedly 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 dum, poop poopy doop. Vztah mezi mužem a ženou je prý přirozenou součástí života. Fungují ale v dnešní době vztahy? Existuje ještě láska na celý život? Jasně, leda ve snu. No jo, ve snu je totiž možný všechno. Tak proč toho nevyužít a nepozvat si do svých snů chlapy, kteří by otevřeně mluvili o tom, jaký ve vztazích doopravdy jsou? Pavel Vohnout alias Kyklop čtvrtstoletí působil v Maxim Turbulence. To je ale minulostí. Už rok koncertuje se svou novou skupinou Maxíci. Právě pokřtili klip, na kterém se spojili s Danielem Nekonečným. Kyklop je otcem tří dcer. K něžnému pohlaví a trampotám s láskou má tedy velmi blízko. Pavle, ty jako muzikant víš, že většina písniček je o lásce. Mě by zajímalo, co pro tebe znamená láska. Láska pro mě znamená všechno, to je takový koření života, jak se říká, že jo. Bez lásky se v podstatě nedá žít a láska ta nám pomáhá, když máme nějaký strasti, nějaký nešváry, tak nám pomáhá k tomu, aby jsme ty nešváry přežili. Jaký jsi, když jsi zamilovaný? Nebezpečně blbej, jak se říká. Já si vzpomínám, když jsem byl zamilovaný do svojí první i druhé ženy, tak jsem se choval jako cvok, tak jsem jí chtěl zaujmout, tak jsem dělal strašný kraviny. Jaký třeba? No třeba, že jsem při koncertě skákal z balkónu mezi lidi, abych zaujmul, přitom jsem si zlomil nohu, to bylo v tom prvním případě. A v druhém případě, abych byl vtipnej, tak jsem odvez svoji druhou ženu do lesa, kde jsem jí řekl, že jestli mi nedá, tak jí ukousnu nos a plivnu ho srnkám. Ona se tomu strašně smála a říkala, že to bylo tenkrát strašně vtipný a že tím jsem jí dostal. Jak to dopadlo, to rande? No, napoprvé, protože ženy jsou ženy, že jo, tak napoprvé to nevyšlo tomu lovci, ale napodruhý potom už ano. Takže používal jsi někdy hudbu k tomu, aby si balil holky? No jasně, to je základ, proto jsem začal dělat muziku. Vždycky jsem si sednul k táboráku s kytarou a hrál jsem takový ty srdcerivné hity, jak se říká, a tím jsem ty holky jakoby nalákával. Lákat holky na písničky, OK, ale ty předchozí praktiky, tím by mě asi spíš šokoval. Já jsem ženatý už 21 let. 21 let. Máš nějaký recept na to, jak si udržet takhle dlouho spokojený manželství? Na to neexistuje žádný recept, možná snad tolerance. Ta je strašně důležitá. Já vůbec moji ženu obdivu, protože tam má velkou toleranci. A samozřejmě nějaký takový ty nešváry jsme mezi sebou měli. To kočkování tam musí být, že jo, to je jasný. Krize tam byla taky poměrně hluboká, ale jelikož jsme oba dva silní a máme se opravdu rádi a patříme k sobě, tak všechny krize jsme tak nějak jakoby přečkali a ta voda se okolo nás vyčistila. Ty říkáš, že tvoje manželka je tolerantní. Jaká ještě musí být, aby ty si s ní vydržel, aby si s ní chtěl být? Tak pro mě musí být žena inteligentní zároveň, protože nemám rád takzvaný ty blbky a ty, jak se říká, co za každou cenu chtějí chlapa dostat a berou to přes tu peněženku. Já to prostě vždycky vycítím, že to tak je. A tyhle ty děvčata mě naprosto nezajímají. A mě zajímá žena, když se ráno probudím a ona se probudí vedle mě a není namalovaná, že je stejně tak krásná, jako když je namalovaná. Třeba jako ty, věřím tomu, vedle tebe jsem se nikdy neprobudil, ale kdybych se probudil, tak nebudu zklamaný. Určitě ne. Takže krása je pro tebe důležitá, vzhled je pro tebe důležitý ve vztahu. Zadek je pro mě důležitý. To je první věc, na kterou já se vždycky koukám u ženy. Jaký má zadek? Pak se koukám do obličeje a prohlížím si obličej. Ale vždycky ta láska začíná vlastně od toho pohledu, pak člověk to prohlubuje dál, je to přes tu inteligenci, jestli si s tím člověkem má co říct.
No a když tyhle ty věci fungují dohromady a podotýkám ještě čtvrtá věc, to je skromnost u té ženy, jak jsem říkal, ty zlatokopky mě nezajímají, tak potom mě to nějakým způsobem osloví. Ale teď už ne, teď už prostě jsem 21 let šťastný, ženatý a spokojený, takže já nemám pocit, že bych měl někoho hledat a že bych měl nějakým způsobem to řešit. Nicméně to vypadá, že jsi docela náročný. Jaký kvality nabízíš ty? No to jak vypadám určitě. Jaký kvality máš ty? Co nabízíš na oplátku své manželce? Něhu, lásku, no a samozřejmě všechny ty věci, pozornost, který k tomu patří. Protože žena chce být krásná, chce o tom slyšet každý den. Akorát šetřím těma kytičkama. To je pravda, to jako takovej nejsem. Kytky moc nekupuju a když je koupím, tak vždycky moje paní říká, co si proved, že jsi mi koupil kytku. Nároky má ti klub docela velké. Naštěstí je ale umí kompenzovat. Tedy až na ty květiny. Ty jsi teda ženatý 21 let. Dneska se lidi do toho manželství moc nehrnou. Co si o tom myslíš? No tak každýho věc je taková moderní doba, takže asi rádi žijou na nějakou tu volnost. A ono to má zase svoje výhody, protože aspoň si nemusí lhát. Protože nejhorší v podstatě na vztahu je, když si lidi lžou navzájem. Třeba jako já jsem ti věrná, nebo já jsem ti věrný, a pak se chová úplně jináč a ten druhý se to dozví a je zklamaný. Takže ono zase na druhou stránku, já nejsem proti žádnému volnovztahu, i když ho nežiju, ale když někdo to má takhle nastavený, tak proč ne, může to i takhle fungovat. A čím si myslíš, že to je, že ty lidi se do toho tolik nehrnou? Asi to budou podle mě povinnosti, které je tam čekají a mají strach z toho, že ztratí nějakou určitou svobodu, ale ono něco ztratíš a něco získáš, takže jako proti gustu žádný disputát, tak si to každý udělá, jak chce. Co by si řekl, že je nejhezčí na manželství? Na manželství snad jsou nejkrásnější ty děti, které přijdou jakoby ten vrchol toho manželství. Já vím, o čem mluvím, protože já jsem si pořídil děti. První teda dítě jsem si pořídil v 21 letech a to říkám, to jsem byl takovýto telátko, který nevědělo, do čeho jde. A najednou se stalo tátou a ještě jsem byl nevyzrálej, ale další dvě děti jsem si pořídil v 41 letech a strašně si to užívám, protože holky jsou naprosto úžasný a neprotekly mě mezi prstama jako vlastně první moje dcera z prvního manželství a tady opravdu si s nima užívám i tu pubertu, takže já říkám, že děti jsou vlastně takovej vrchol manželství a vrchol lásky. Dokážeš se o děti postarat? Teď už máš teda starší holka, ale dokázal jsi? Moje žena říká, že vůbec ne, že jsem neschopný, ale já si to nemyslím. Já naopak si myslím, že jako i přesto, že mám málo toho času na děti a vůbec na rodinu, protože moje práce mi to ne zakazuje, ale nedovoluje, jak se říká. Tak ale na druhou stranu, když volno je, tak s dětma třeba jdu někam na plavání nebo na procházku a nebo se s nima učím, nebo je hlídám takzvaně, protože moje žena má taky nějaké povinnosti. Myslím si, že to zvládám jako každý táta, akorát, že to neumíme jako ty mámy, ty jsou daleko trpělivější. Je pravda, že ty jsi pracovně hodně vytížený, tím pádem nějaký domácí práce to ti asi nic neříká? A je, to není vůbec pravda. Já když mám volno a jsem doma, tak normálně vařím, normálně uklízím, normálně peru, to ke mně patří taky tohleto. To je jedna z těch věcí, kdy chlap dokazuje ženě, že jí má rád, že jí pomůže i s těma domácíma pracema, takže já se za to nestydím. Akorát jediný, co mi nejde, tak zašívání, vyšívání, anebo pletení, to do toho se nepletu. A nebo broušení, tady koukám, že jsi měl úraz. No já to tady schovávám, protože jsem se tak nějak jakoby trošičku říznul do prstu, tak aby to nebylo vidět. Takže to jsou zase mužský práce, já jsem strašně nešikovný, takže jsem si ubrousil kus prstu. Vyráběl jsi aspoň něco pro manželku? Vyráběl jsem pro manželku stánek, protože moje paní bude teďka dělat občerstvení, takže jsme to občerstvení trošičku dávali dohromady.
a bylo potřeba tu boudu celou obrousit, aby byla nádherná, aby tam lidi se cítili dobře, když si tam půjdou na buřta nebo na hamburgera nebo na kafíčko. Dvě manželství a tři dcery. To už je docela slušný babinec. Nedivím se, že Pavel Vohnout, že nám rozumí.